Can you smell the root? It's really good. First, you're gonna find the car. That's what you're gonna do, and you have to touch it. Tady máš, ty tady máš, můj spacák, tampon, vole, a tady je. Tampon, my root. And you suck on the root. Čau, Andro. A ty bys si viděl, že? Huh? Mám. Řekni nám něco o životě. Já myslím, že život je celá důležitá součást dítí. To je blbý sek.